Zkrátka amerických a asijských sladkostí. Jako první ochutnáme Takis. a Twinkies. 3, 2, 1, teď. Je to dobrý, ale je to hrozně kyselý na mě. Jako čekal jsem úplně jinou chuť, ale je to fakt dobrý. Oba tomu dáváme. 8 z 10. Jako další tu máme Twinkies. Něco mi to hrozně připomíná. Ale... Mě úplně nějakou buchtu. No, nějakou buchtu nebo něco takového. Úplně nějakou buchtu, fakt a je to dobrý. Dávám tomu 8 z 10. A já takových 7. Teďka budeme ochutnávat KitKat poslepu. Jako první mu dám tohle. To je jasný dort už podle čichu jako. Myslím si, že to je dort. Jo, Yes! je to dort. Jako druhý mu dám tenhle. Tak jdu na to. Pomeranč. Jo, Tak to je asi jasný. Ten jsem poznal hned. Ten je fakt hodně poznat. No a třetí je tenhle. No tak tohle už je jasný, co to je. Mňam. Tak tohle je exploze chutí. A teď tady máme tyhle nápoje. Máme tu kolo štěstí, každý si zatočí a co mu padne, tak to si vezme. Tak já začnu. Fanta Grape. Tak na zdraví na vás. Ty vogo, to je fakt dobrá. Jo? Hrozně tam cítím ten grep právě, hrozně moc. Kolik tomu dáváš? Klidně bych tomu dala 10. A teď jsem na řadě já. Hataliči. Potom, co jsme použili kladivo, šroubovák a nůžky na nechty, to máme konečně otevřený. Je to taková kulička, kterou jsme tam... Je to dost dobrý, ale hlavně zajímavý. A kolik tomu dáváš? Dávám tomu 8 z 10. Pokud si chceš něco taky objednat z Pepis Shopu, Tak při objednávce využij slevový kód. Pro Česko je to JustBeckys 10, no a pro Slovensko je to JustBeckys 10 SK. Tak objednávejte!